DigiIn. Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky DigiIn, věnovaný inspiracím pro výuku nové informatiky a rozvíjení digitální kompetence, který pro vás připravuje Jan Schenbauer. Rozhlídněte se kolem sebe a zkuste si vzpomenout, kde jste byli před 20 nebo před 15 lety a co jste s technologiemi dělali. A myslím si, že řada škol se rozhodla velmi rozumně pro ten postup, že to neodkládají až na ty roky 23 nebo 24, ale zkoušejí s tím pracovat už nyní. Vítám naše posluchače u premiérového dílu DigiIn podcastu, pravidelného pořadu Národního pedagogického institutu, který se bude věnovat tématům inovace výuky a zavádění nových technologií. Já jsem Honza Schenbauer a mým prvním hostem je Daniela Růžičková z Národního pedagogického institutu. Daniela je v úvozovkách matkou revizí rámcového vzdělávacího plánu informatika a proto se jí zeptám na několik otázek v souvislosti s tímto předmětem. Daniela, dobrý den, vítejte u nás podcastu. Dobrý den. Daniela, co bylo cílem těch změn v rámci informatiky? Cílem byla aktualizace rámcových vzdělávacích programů v digitální oblasti. A jak starý byl ten program? Pro základní vzdělávání se vytvářel program do roku 2005, jeho platnost je od roku 2005 a od té doby vlastně nebyl aktualizován. Pro gymnázia a střední odborné školy to bylo 2007, případně 2009 tedy. Už byly hodně, hodně staré. Když si představíte základky, tak je to vlastně před veřejnými sociálními sítěmi a vším tím, co způsobují, nebo tak, jak jako k ním dneska přistupujeme. Takže v těch osnovách, řekněme, toho předmětu informatika byly ty věci, jako Microsoft, aplikace Microsoftu, nebo kancelářské aplikace, co tam ještě bylo? No, první, na co narážíme, on to nebyl předmět informatika. Ono to bylo informační a komunikační technologie. Ve školách se, ale ve spoustě škol se tomu předmětu říká informatika a říkalo informatika a teď se to trochu plete. Ale obsahem informačních a komunikačních technologií byly uživatelské dovednosti. V rámcovém programu se psalo o informační gramotnosti, tedy naučit se vyhledávat informace nějakým jednoduchým způsobem, je zpracovávat v textových editorech, grafických editorech nebo v prezentacích a základní pravidla bezpečnosti. Šlo o uživatelské dovednosti. A kam se ty informační technologie posunuly za tu dobu od roku 2005 do 2017? Ano, na to se mě to je docela dlouhá doba. Já si myslím, že 2005 jsem maturoval zrovna, takže si pamatuju dokonce z informatiky. Takže si pamatuju, že jsem tam měl ty vlnky v rámci Excelu a takový ty základní uživatelské znalosti. Ano. Na tuhle otázku dostávám relativně často, proč vlastně je tahle změna potřeba, nebo co se změnilo. A těžko se mi na ní odpovídá, tak zpravidla říkám, tak jako rozhlídněte se kolem sebe a zkuste si vzpomenout, kde jste byli před 20 nebo před 15 lety a co jste s technologiemi dělali a co se řeší dneska. A že vlastně už všechny ty uživatelské dovednosti nejsou jenom o aplikacích nebo o nějakém aplikačním softwaru, ale o tom, že proměňují prakticky všechny oblasti života, činnosti, které děláme. Takže nejde jenom o to naučit se ovládat pár aplikací. No, když se podíváme na těch 17 let zpátky, tak to vlastně byly ještě tlačítkové telefony, nebyl veřejně jako dostupný internet pomocí telefonů. Dotyková zařízení neexistovala nebo zařízení nebyla rozšířena. No a kde jste se inspirovali v tom, jak se to pojali? No, my jsme vlastně se tomu věnovali vlastně od začátku, co vznikly rámcové vzdělávací programy. Ono v nich, ta oblast informační a komunikační technologie, se objevila v národním kurikulu poprvé. A v tehdejším výzkumném ústavu pedagogickém v Praze vznikla skupina ICT panel, který se inovacemi v tomto oboru zabýval. A už v roce 2008 vydal, to jsem tam ještě nepracovala, vydal zprávu o tom, že by bylo potřeba tuhle oblast rozdělit na dvě, na informatiku, tu opravdovou, a ICT, tedy ty uživatelské dovednosti. A tahle skupina vlastně celou dobu sledovala. Jednak dokumenty z Evropské komise, byli jsme členy různých pracovních skupin při Evropské komisi,
výzkumy, které v tomto tématu byly v zahraničních kurikulech a v jiných státech, kde se k těmto inovacím taky chystali. No mě právě šlo o to, jestli třeba jste koukali i na nějaký právě jiný státy, určitě, že byste se dívali, tady tu informatiku dělali dobře, jestli tam tady byla nějaká inspirace. Určitě. Na prvním místě to byl computing v Anglii, ale třeba i průvodce tomu, jak vytvářet standardy ve Spojených státech k computer science, které vyšly, myslím, 2016 nebo 18, ale i v řadě dalších těch zdrojů bylo poměrně dost. Mně jde o to, jestli třeba nějaký stát má systémově zaneseno, že ta informatika, protože je to velmi dynamický předmět, se pravidelně jako mění, protože měnit to jednou za 15 let je fajn, ale aby to zase se změnilo až za dalších 15 let, tak to by asi nebylo úplně dobře. Tak samotná informatika jako obor, ta se proměňuje, ale ne tak dramaticky rychle. Algoritmus je pořád algoritmus, byť se možná programuje v jiných prostředích, ale co se mění dramaticky rychle a kvůli čemu je potřeba revize nebo aktualizace dělat mnohem častěji, jsou digitální technologie a to, jak s nimi pracujeme a jaké dovednosti máme mít. Tato dovednost teďka v předmětu informatika není? A nebo vznikne nový předmět jako ICT? Není. Vlastně do rámcových vzdělávacích programů se dostala nová klíčová kompetence, a to digitální. A ta vlastně učitelům říká, že se jí mají zabývat všichni. Klíčové kompetence se mají rozvíjet ve všech předmětech a v případě té digitální to dává smysl. A my doporučujeme vlastně učitelům, kteří s tím začínají, aby přemýšleli o tom, co se v jejich oboru předmětu vlivem technologií změnilo. Na začátku bez nějakého přemýšlení nebo trápení o tom, co je to digitální kompetence, ale ať sledují změny ve svých předmětech, zeměpisu, kde se jak pracuje, s jakými technologiemi, v českém jazyce, jak se proměnila komunikace, jak se proměnila práce s informacemi, co všecko by dnes mělo obsáhnout třeba kritické myšlení a podobně. A právě o tom bude i ten náš podcast v dalších dílech. A teďka zpátky k té informatice, za kterou vy stojíte. Co jste tam chtěla dostat? Co jste chtěla, aby zmizelo a co, aby se tam dostalo? No v první řadě ono to nebylo na začátku tak, aby zmizelo. Na začátku vlastně stál koncept informatického myšlení, který se začal prosazovat. Teďka vás zastavím. Co to vlastně je ta informatika nebo to informatické myšlení? Co tím myslíte? Informatické myšlení zpravidla vysvětlujeme jako způsob uvažování, kdy žáci zpravidla řeší nějaký problém, hledají řešení, vybírají to nejlepší a pro řešení problému využívají různé informatické postupy nebo metody, což vypadá možná trochu jako definice kruhem, ale znamená to, že se učí pracovat s daty, zaznamenávat je, třídit je, hledat informace, vytvářet modely, vytvářet postupy řešení, vybírat, zapisovat je, vybírat ta nejlepší a podobně. A to je to, co jste chtěla dostat do toho předmětu informatika? Musím jako poctivě říct, že ten iniciátor jsem nebyla já, ale celá ta skupina, zejména někteří, jako například docent Jiří Vaníček nebo doktor Daniel Lesner, ale ta skupina je širší a vy jste na začátku mluvil o mě jako matce informatiky, tak je potřeba říct, že měla mnoho dalších rodičů a že jsem na to samozřejmě nebyla sama. Jak velký byl ten tým, který na tom pracoval a jak dlouho jste to připravovali? Tak ta základní skupina má, myslím, 12 členů a oficiálně jsme na tom začali pracovat v roce 2016, kdy jsme dostali pokyn právě k těm ICT revizím rámcových vzdělávacích programů v tehdejším Národním ústavu pro vzdělávání. A co jste dokázali za tu dobu připravit? Jakou mají učitelé podporu teďka? No na začátku vlastně vznikla koncepce, která popsala právě to rozdělení na informatiku, tu novou, opravdovou, a na potřebu rozvíjet digitální kompetence žáků, a to ideálně ve všech předmětech. A pak následovala ta formulace
výstupů a do rámcového vzdělávacího programu a ty vyšly v roce 2021, v loni, jak pro základky, tak pro gymnázia a začala se připravovat podpora pro učitele, to znamená vzdělávání v informatice i v digitálních kompetencích, pomoc s tvorbou školních vzdělávacích programů, respektive s jejich úpravami podle nových rámcových vzdělávacích programů. Poskytujeme konzultace, poskytujeme možnost se setkávat učitelům a bavit se o jejich zkušenostech a podobně. Předtím, než to bylo zavedeno, tak vy jste to ještě někde testovali? Ano, velmi důležitou roli v tom hrály dva projekty z operačního programu OPVVV. Prim a Digigram, to jsou projekty pedagogických fakult, kde jsme s kolegy a při ministerstvu školství připravili výzvy pro pedagogické fakulty a oni podle těch výzev zpracovali projekty. V nich se připravili učební materiály a učebnice jak pro informatiku, tak pro rozvoj digitálních kompetencí, z části i vzdělávání pro učitele. To jsme převzali do Národního pedagogického institutu a nabízíme ho učitelům. Učebnice samozřejmě propagujeme. Vznikly tam i modelové učební osnovy, takzvané modelové školní vzdělávací programy pro informatiku. Ty jsou k dispozici jak na stránkách e-myšlení, tak na našem webu k revizím. My jsme potom v Národním pedagogickém institutu připravili i osnovy pro začlenění digitálních kompetencí do jednotlivých předmětů, aby školy měly inspiraci kompletní, nejenom pro informatiku. Tam vznikly ty modelové osnovy v Primu, ale i pro ostatní předměty a pro rozvoj digitálních kompetencí, takže to taky na našem webu je. A dneska už jsou ty rámcové vzdělávací plány v úvozovkách povinné v rámci toho předmětu informatika? Jsou platné. A tu povinnost ministerstvo stanovilo, tam ministerstvo stanovuje deadline, od kdy musí školy nejpozději začít. Pro základní školy je to rok 2023 pro první stupeň a 2024 pro druhý stupeň. Pro gymnázia to je rok 2025 a to nejenom pro ten vyšší stupeň gymnázií, ale i pro nižší stupeň gymnázií, který ale ten školní program zpracovává podle základkovského rámcového vzdělávacího programu. A už dneska můžou učitelé učit? Podle těch materiálů a podle toho, co jste pro ně všechno připravili? Na základních školách ano, na gymnáziích je ten start teďka v září v roce 2022, od kdy školy mohou učit podle těch upravených školních programů. A testovali jste to na nějakých školách? Už jo, to došlo k tomu, že byste to zkoušeli třeba na některých základních školách? Na to jsem vlastně neodpověděla v předchozí otázce. Ty projekty, když připravovali učební materiály a učebnice, tak měli za úkol pokrýt vlastně to nejdůležitější z obsahu rámcového vzdělávacího programu a ty učebnice testovali na základních a středních školách. A ono otestovat celý cyklus znamená 13 let, což v případě digitálních kompetencí to je docela dlouho na test. Vlastně jako nejde. No. Takže to testovali, vlastně to nebylo plnohodnotné ověřování té výuky, ale jenom na těch učebních materiálech, co je zvládnutelné, co není pro školy, s jakými třeba aplikacemi pracovat a podobně, ale hodně šlo o to, jaké aktivity a jaké metody volit ve škole. Posloucháte DigiIn podcast s Danielou Ružičkovou z Národního pedagogického institutu. DigiIn podcast. Teďka jsme se bavili o tom, že jste to testovali. Jaký na to byly ohlasy na tu v úvozovkách novou informatiku? Tehdy asi jenom od těch učitelů, u kterých se to testovalo. No, to mě zajímá, tam jak to o tom zvládli. Povědomí nebylo. A já bych řekla, že dobře. Podle mě materiály už na začátku byly dobře připravené, ale pravda je, že to probíhalo ve dvou nebo ve třech vlnách. První verze se otestovala, upravovala se těch učebních materiálů tak, aby to odpovídalo těm zjištěním a teprve to se také ověřovalo a teprve ta třetí verze je uveřejněna. Takže bylo to opravdu ve spolupráci se základníma a středníma školama a na základě zpětné vazby ze školy se to opravovalo. A ohlas byl různý. Jak už to bývá. Tak jaký byly ty kritický hlasy?
zpravidla jsem teď chtěla mluvit o těch pozitivních, no, že je na čase. Potom. Začneme těma horšíma a budeme pokračovat těma lepšíma. Ono na ty horší podle mě došlo až teprve, když to začalo platit v rámcových vzdělávacích programech, protože pak se s tím seznámili všichni. Tady u toho ověřování byli vlastně autoři a metodici, kteří měli příležitost vlastně s těmi učiteli komunikovat a případně vysvětlovat. Takže tam ten ohlas tak negativní nebyl, ale zpravidla se opakuje, jak to mám stihnout všechno, neumím to, co si s tím mám počít, nemám čas se učit nové věci a podobně. To jsou ty negativní. A ty pozitivní ty ohlasy? Ty byly... No už bylo na čase, nemusím si na to přicházet sama, někdo mi pomůže. Svět se mění, je dobře, že se konečně změnily i rámcové vzdělávací programy. A daří se to teďka implementovat do té výuky? I u těch učitelů, kteří v podstatě nemusí, kteří mají třeba pozdější termín, chtějí to, chtějí zavádět tyhle nové postupy? Ano, docela dost škol začalo už vloni, v tom roce 2021 v září a další se na to chystají v následujícím roce, takže docela před termínem. Ale je potřeba říct, že ono je to náročné jak v té informatice, tak v digitálních kompetencích. A zpravidla školy směřujeme k tomu, ať udělají verzi, o které jsou přesvědčeni, že je dobrá minimálně na začátek a ověřují, zkoušejí a pak ten školní program ještě upravují na základě té první zkušenosti z těch prvních let. A myslím si, že řada škol se rozhodla velmi rozumně pro ten postup, že to neodkládají až na ty roky 23 nebo 24, ale zkoušejí s tím pracovat už nyní. A funguje třeba v tomhle ohledu nějaké sdílení dobré praxe mezi učiteli informatiky, že si třeba říkají, jak právě to implementovat do té výuky, co se jim podařilo třeba v rámci ano, výuky, co pro ty děti platí. Asi předpokládám, že asi možná nejtěžší to bude u těch úplně nejmladších dětí. U dětí si myslím, že to ani moc těžké není. Ono, protože jsou ty učební materiály, tak se s tím docela dobře pracuje. U informatiky na prvním stupni jde o to, že naší snahou je, tak jako je to v jiných předmětech, aby informatiku učil učitel prvního stupně. A pro ně je to velmi nový obor. Je to učitel, který... To jsem právě myslel. Ale na druhou stranu ta informatika tam vypadá tak, jako vypadají ostatní předměty. Není tak náročná. Velmi dobře se ukazuje, že učitelé na prvním stupni jsou připravení propojovat předměty a vlastně informatiku dokážou vidět i, když se jim to předvede, i v jiných předmětech, v matematice, v přírodovědě a podobně. Takže ty příklady na práci s daty, uspořádávání objektů, třídění objektů, navrhování postupů, zaznamenávání postupů v té jednoduché formě na prvním stupni, tak on ten obsah vlastně jim je blízký a není to takový problém v těch začátcích. Horší je to na druhém stupni a na gymnáziu, kde už informatika začíná být vážnější, tak jako si to dovedete představit i z jiných předmětů. A tam už je dobré mít učitele, který vnímá informatiku v celém rozsahu a dokáže přizpůsobit aktivity žákům. Ale zase pro to první období, kdy on si to bude zkoušet, existují učebnice. A ty učitelé, vy je budete ještě dovzdělávat u těch starších ročníků? Určitě. Budete jim ještě dávat dostatečnou podporu pro to, aby zvládli i ty náročnější postupy? My jsme převzali kurzy právě z projektu PRIM a ty nabízíme. Aktuálně, myslím, běží teďka 20 kurzů, do kterých se učitelé mohou hlásit, respektive 20 akcí toho samého kurzu. A je to 24-hodinový kurz pro učitele informatiky v základní škole, kde se seznamují s tím, co jednotlivá témata znamenají, jakým způsobem se dají realizovat ve škole a podobně. Jak na ty změny reagují ty starší učitele? Vy jste říkala, že informatika už je ta pravá informatika, nejsou to ty informační a komunikační dovednosti nebo technologie, takže, ale pro ty starší učitele, ty si to musí zákonitě spojovat s tím, že se budou muset učit jako nové věci, ale jako tím i ty nové technologie, ale to tak úplně není. Za prvé, starší učitel, myslíte zkušeného učitele
asi tak v mém věku, že jo. Takže... To si netroufám si tvrdit. Ale je potřeba vnímat jednu věc. Ono vlastně postupem času, to, co se člověk v jednu chvíli naučil, tak je potřeba v jakémkoliv věku se učit nové věci, protože technologie se mění. Samozřejmě, čím starší je člověk, tak tím je těch změn více a může být už trochu unavený od toho, že učit se zase nové věci. Na druhou stranu, starší učitel je zkušený učitel, který nezápasí se třídou, zná svoje žáky. To znamená, že pro něj možná je snažší zvládnout třídu, kde zkouší nějakou inovaci, nějaký experiment, novou metodu, nový nástroj. Dokonce byly i výzkumy, které říkaly, že s technologiemi ve škole nepracují výhradně mladí učitelé, ale nebo mají problémy výhradně starší učitelé, ale že to je namíchané, že se to takhle nedá říct. Možná je tam větší hledisko, které to ovlivňuje, sebejistota učitele, toho, jak se cítí dobře ve své roli. To je přesně to, co mi potvrdil i Václav Maněna, že věk není rozhodující, ale rozhodující je přístup. Jestli to chce zavést nebo nechce. Takže to vám můžu potvrdit i ze strany učitele, který ty nové změny zavádí. Chtěl jsem se zeptat, co žáci, co studenti, jak reagují na ten předmět informatika? Sedí jim to víc do toho pojetí? Nejsem si jistá, jestli žáci tohle vnímají. Reakce, jestli se to dá takhle ze všeobecnit, je zpravidla dobrá, ale zase nejsem si jistá, jestli to je tím obsahem, jestli to není těmi, za prvé je to nové, neotřelé. A za druhé, tak jak jsou k tomu materiály, tak jsou to metody, kde jsou žáci hodně zapojováni, kdy pracují s různým softwarem samostatně a to si myslím, že pro ně může být přitažlivé, když jenom nesedí a neposlouchají. A jak je to nový předmět, tak možná je těžší do něj zatáhnout ty tradiční metody, kdy se žáci nudí nebo jsou stresovaní a frustrovaní. Tam jsme se možná ještě nedostali a doufám tedy, že v informatice ani nedostaneme nikdy. Zeptám se vás na poslední otázku. 17 let trvalo, než se změnil ten předmět. Máte teďka už za vás hotovo? Je ten předmět správně nastavený teďka tak, jak má být? Protože jste říkala, že ty technologie se budou implementovat do jiných předmětů, tak jestli teďka ta informatika je za vás hotová a teď můžeme pracovat na to zavádění těch digitálních technologií do ostatních. Ne, za mě určitě není hotová, je samozřejmě připravená dobře, ale určitě je potřeba se o didaktice informatiky dál zajímat, dál ji rozvíjet, přemýšlet o tom, co by mělo být jak obsahem, i přemýšlet o způsobech, jak ji vyučovat. To si nemyslím, že by si jakýkoliv obor mohl dovolit prostě si sednout a točit mlýnek. Informatika se určitě bude vyvíjet a je to nový předmět, to znamená, je to první obsah, který jde do škol, to znamená, zase je potřeba zkoumat, jak to funguje, co se děje ve školách, kde je problém a případně to nějakým způsobem vyrovnávat. A bylo by dobře, kdyby to byla soustavná práce jednak na pedagogických nebo fakultách vzdělávajících učitele, ale i u nás v Národním pedagogickém institutu. A mohli na to reagovat i případné aktualizace nebo alespoň aktualizace metodické podpory učitelů. Tak já vám budu držet palce, ať nová informatika baví jak žáky, tak učitele. A moc krát vám děkuju za rozhovor. Děkuju, mějte se hezky. Naše posluchače zdravím a doufám, že vás Digi Incast bude doprovázet a inspirovat i v příštích dílech. Najdete spolu s další podporou pro školy na webu revize.edu.cz. Mějte se fajn a učte se radostí. Digi In Podcast. Digi